Ty jak máš tu sukňu červenou, tak s tou krví ladíš pěkně aspoň. Košilka bílá, kalhotky od krve. Nestrať. Držte si koule! Zdarec ranec, dámy a pánové. Vítá vás Peťan Games a můj přítel. Dobrý den, pánové a dámy. Ano, měl říct svoje jméno. To není důležité. Je napsané v názvu videa. Každopádně dneska jsme se tady s Melicharem z ostravského okresu domluvili, že spolu zahrajeme jednu zombie hru, která se jmenuje Killing Floor 2. Je to tak? Peťko, je to tak, já jsem rád, že ses mi zase ozval. Prožili jsme toho spolu hodně, ať už šlo o ožeralého Goga, GTA Samp. Nezapomenutelné okamžiky, tak doufám. Ano. Já si tě musím zeptat, jakou pochutinu máš při svých rukách právě? Radegas 10% navíc. Ježišmarja, tak to radši zapni, radši to už zapni, dej připravit. Jdu ready up, Ostravar tu nemám, bohužel. Ostrava, tak s tím by to bylo moc jednoduchý potom, musí to být trošku výzva taky. Když se... Okej, Ostrava... Co to máš za sukňu? Já jsem krásná redheadka, brácho. Peťko, ale jako... Já nevím, budou tví diváci připraveni na takový metalový nářez, jako je Killing Floor 2, jenom krev, zombíci, do toho tvrdý metal, končetiny upadlý. Já jsem si ten metal radši stlumil. Tam si tady tlumí metal. Killing Floor 2 je známý těmi metalovými vypalovačkami a on si to dá potichu. To je vůl ten, Peťko. Já vím, ale já jsem se bál, že to je v tém, v copyrightech. Jo, že tady nezní. Tohle jsou přátelské. Není to copyrightové. To nejsou ty tříáčkový hry, vole, kde hraje Miley Cyrus a podobný typy. Tady se nemusíš bát o copyrighty. Tak dobré, já to potom nahulím na další fejt. Nahul to pořádně, ale jak jdeme slyšet, Peťko zase na to bacha. Ano, neboj se, já to vyvážím, já jsem studiový master. Když si dáš Radegasta, tak to potom jako se ti zdá potichu všechno. Je to tlumené. Jo. Okej, poslední zombal. Ale vůbec si nepředstavil tuhle tu hru, Peťko. Oni ti diváci jsou zmatení, si říkají, co děláš. Oni ví. Tohle není Telltale, tohle nejsou ty klasické hry, co hraješ, Peťko, mám být zklamán. Ne. Toto je velice akční a jde tady jenom o to, že střílíte zombíky. Je to stejné jak Left 4 Dead. Dvojka nebo jednička je na stejné bázi, tuším, že? Na konci každého waveu si jdete do obchodu tady, nakupíte si granát nebo nějaké štíty a můžete zpátky do boje. To je celé. Tak já si tady doplním akorát veskičku si koupit a... Dej si plovací vestu! Mám si plovací veskičku, přeci jenom plavat neumím. Já taky ne, kurva. Cože, kurva, si děláš prdel, ne? Neumím plavat, kdyby hodili do jezera, tak hotovo. Tu už je třetí youtuber, Sterak Dariátek Peťko. Jdeme zpátky tady na ten. Na pláž. Los Plážos. Nezapomeň si dobět životy kvečkem, mladý střelče. Jo, kvečkem, ještě, že jsi mi to připomněl, dobrý. Já můžu mít až 115 životů, já jsem komandér, za koho hraješ vůbec? Ty vole, cože? Já jsem taky Ivany komandér, ale level 23, já jsem teprve 15. Pozor. Já můžu být tvůj učeň. Já to skillím tady s kamošem, vždycky to hrajeme po večerech. Jo. No. Každopádně tyto první wavy jsou ještě docela easy, ale potom jak budou chodit tam ti řezníci, to je o něco horší. To jsou ti řezníci a ti ohniví a potom ta finálová pakáž. To je pakáž. Tam chodí ten chodí doktor Mengele s těmi stříkačkami, nebo kdo tady chodí? Ano. Tady jsou dva už na toto, jakože, buď se zjeví jeden nebo druhý. To je náhodně, jo, já si myslel, že to je daný tak nějak pozor. Na tu mapu. To nevím přesně, ale možná se to jako remixuje, ale... že sem tam dojde ten a ten. Nějaký mixtape, jo, tady hází. Ano, tady jsou mixtape. Ale musím říct, že se tady cítím jako Jack ze Ztracených. Prvně Pokémony naladit a pak Jacka ve Ztracených. Ano. Prva nalepit kartičky do albíčka s Pokémonama, až potom Ztracený. Se spolužačkama vyměnit nálepky, samolepky a potom na Ztracený večer, no. A potom vyvolení ještě Vladko brečící tam do toho. Ty máš ale podobné kadeře na té hlavě jak Vlado. Tak počkej, kdo myslí, že je moje největší životní inspirace?
Ano, ano, tak už víme, dámy a pánové. Jaj, teď mě popálili ze zadu. Vladko vyhrál dvě řady vyvolených, jsem si říkal, nechám si narůst taky takové kadeře. A vyhraju všechno. Taky něco vyhraješ. A vyhrál jsem srdce mladých individuí na YouTube, to je skoro to stejný. To je velká výhra, ale ještě jedné mladé slečny, ze kterou mám takový dojem, že ještě chodíš. Ano, ne? Ano, stále, stále. Já nejsem žádný sukničkář, já si to ani dovolit nemůžu, Peťko. No, no. Takový stand, to je kurevník. To je kurevník, ale víš jak, to je prostě takový chlípník, takový hejsek jeden, ten stand. Mu prostě ten pán Bůh obdařil. Ho obdařil tou krásou a lidi jako já si prostě nemůžou vybírat. Ani já pak ne. Se objeví nějaká slečna, ta s tebou z lítosti začne chodit a si s ní do konce života. Nemůžeš si vybírat prostě, nejde to. No to je pohoda, to je láska potom na celý láska život. Láska potom, tak tak. Ty jak máš tu sukni červenou, tak s tou krví ladíš pěkně aspoň. Košilka bílá, kalhotky od krve. Jo, už je to tady. Už je to tady, já jsem si zaplnil přebít. Tak. To jsou taková punkérka, no. Jo, jo, ten ještě není mrtvý, punk. Dokud neumřeš, tak punk tady stále přežívá. Okej, jsme na místě přistání. Sice tvrdého přistání, ale jsme tady. Už to chodí, už to chodí. Už to chodí. Všiml jsi na tém letadle místo FedEx ZX. ZX, tak jo. Tady tyhle ty monstra se jmenují Zedové, by the way, abyste pochopili. Ano, ano. A všichni se jmenují jako Zedové, no, nebo jenom ti základní. Mně se zdá, že všichni jsou Zedové. Jo, ta mě sere nejvíc ta upištěná vždycky, kamo. Tě... Když dojdu tři, a ty jsi v pohodě. Zezadu. Ty jsi v pohodě s komandérem, ty vidíš na vel... Ne, to jo, vlastně, to není ta neviditelná, že? Ta upištěná je jiná. No, vidím všechny, no. Vidím všechny, ale ty neviditelné. Oni jsou tak obtáhle takovým červeným. Ten komandér má výhodu i v tom, že vidí vlastně životy nepřátel. Ano, vidí to všichni, nebo jenom komando? Myslím, že jenom komando. Peťko, a na co ty se tak jako díváš? Se díváš na otevírání chipsů, nebo co jako? Jo, co je tvá oblíbená kinematografie, Peťko, pověz mi. To lajkuju každý den. Vždycky tam tomu Denisovi ten like oddělám a dám ho tam znovu, aby jsem se potěšil. Jo, jo. Like a jde se dívat, takzvaně. Ještě mu to tam musíš napsat, jinak to jako není ono. Like, ať to vidí. Like, ať to vidí. Je, ani došli náboje, už mám jenom. Já už mám jenom nůž. Flusačku, skurve. Podíváme se, jak to je skilly. Jako já 113, 98, diva, ne? Nic moc? Na to, jak jsi mi tady básnil, jak to hráváš už léta s kamarády po večerech. Ale tak já teďka se moc nesoustředím po tém Radegastu 10% plus navíc. 10% Radegast, jejde. Co, 10%? No není 10%, ale 10% navíc. 10%, ježišmarja, 10% navíc. Jsem utržil dneska ve vietnamské večerce. Tak, jdeme do pátý vlny. Vidíš to, jak to trvá dlouho, ty jsi chtěl dát 10. Víte, tady je možnost buď 5, 7 nebo 10 vln a Peťko, jak pije o 10% větší Radegast, tak chtěl, ano, tak chtěl 10 vln. Jsem chtěl pořádnou vlnu tsunami, ale tak dáme 7, o 10% větší Radegast, 10 vln, no, tak to nefunguje, Peťko. A co to tvoje studio, Peťko, jak to vypadá? Pěkně to tady vypadá. Kdy se můžu stavit? Může se stavit kdykoliv, kolečka nachystáme, můžeme tě odvést, jak minule. Já nemám zájem zase být bezvědomý, děkuji ti. Ale Melichar u nás byl, dámy a pánové, v létě na mojich narozeninách. Katka, Indra tam měli koncert, Melichar to byl hotový. Byl skvělý. Akorát ty si odešel brzo, Peťko, no. No já jsem to měl plný kokot už za ten den. Teda, ale to je tanec, ještě 60 je. To už je hotový, maškarní bál tady toto. Maturitní ples skoro, no. Ještě tombola, aby tady byla nějaká bohatá. Tak, v pořádku, náboje výjdou ještě pajcká, půjde to. Zaostáváš za těmi killy v tabulce, Peťko, jiným ukáž divákům. Jak je to možné? Já ještě 40 nedoženu. Ty tvoje výkony. Mně to nejde, já když musím do toho kecat, tak mě to jde těžko. Je to netěžko, tak jdeme na pláž. Los plážos. Bacha! Zraní tě to trošku. No, ti to spálí kopita. Kopítka moje. Gumáky, kdybys měl. Možná kdybys měl gumáky, tak to pomůže, ale tak to nefunguje. Kopítka. Kopítka ďábelský, tak.
Kde jsou všetci? Metal mě tady řeže do uši, ale nikdo nikde. Aha. Kurvy jedny. Zmutované. Ano. Tady je. To bude pěkně do té hlavičky, je tref, oni už pak vykrvácí. Ty, je, něco se probudilo. Nějaká zloba. Je. V pořádku. Už jde, je, oni jsou dva, kamo, teďka ti nejhorší. Jo, no, to jsou ti flashové, jo, nebo co nějak to je. Tak si se jim přezdívá. Já ten má, ten je nasraný, on je nasraný, já hořím. Já už jsem třetí, jej. Jej, no. Já myslím, že tam dají dislike kvůli tomu. To dostanu dislike a ne jeden. Ne, jenom jeden. To si někdo kvůli tomu založí aj dva účty a zajebe tam dislike. Dislike a jde se dívat. Takže. Dobré, už jsem to z druhý, už jsem to zachránil. Dobrý, jen tak dále, no musíš to zvládnout. Tenhle ten wave po tomu bose, jo, tam je taky ještě pár těchhle těch malých piveček, tam chodí čas od času. Nealkoholické pivka tam. Ty nealkáky malý pejskové. A zase jsou třetí, no to je tady. Tak, výborně, a ne. Hotovo, tak, kolik jdeme do finále. Peněz, a já i na ten skar peníze budu mít, ale pak nebudu mít na náboje, no, to je dilema. Pak nebudeš mě na nájem. Na nájem, no. To nemám. A já si koupím ještě honem rychle. RPGčko. Až tak, tak jo. Tak, teď bude tancovačka, teď bude maškarní bál. Teď bude valčík. A je to Mengele. S týma nechtama krásnýma. Jo. Je tady. Manikúra. Podařená. Já jen čekám, až Vietnamci tady u nás začnou dělat takovou jedovatou manikúru. Pak tam začnu i chodit. Kde je ta svině? Už jde. Už jde, ty vole, tím raketometem jako docela solidní damage. Jako ten, no, raketomet, ten raketomet je na něj super. A dívej se, skoro půlka pryč. Yeah. Korán má ten štít, no. Na útěk, kurva, jsem se a když mu to rychle nezničíš, tak on se vyléčí. Právě, on se vydá na útěk. Nebo ne, vlastně on neutěká, ty už mě tady vysává. No, on tě vysaje, upír, a ještě jsou tady malé pivka. Malé pivka už jdou. Ty vole, dívej se, už má pod polovinu, zase má štít. Ne, jako ty raketomety jsou fakt dobrý na ty bose. Ty a zás vysává, to je hotový vysavač toto. Jo, tak zase má štít, ale to už by mělo být naposledy, co si ho dává. Snad jo. Hned jak ho dělá, tak ho dělám. No, jen ho dodělej. Tak. Dostal. Jo, je bacha, jaké si mini po nás hodil. Je dobrý, v pořádku. Ty vole, ten dead kednu. Netrefil jsem. Tak. Kurva, jde po mě ta svině. Dej mu. Bolí u mě nohy, já už nemůžu utěkat, já jsem bídák. Ty vole, a jde na mě. A musím se vyléčit. To ty vole, je po mně. Ale už ho zabijete, to zvládnete. Ne. Ty vole, dívej se na to. Jejdej se na ten živůtek, ty jen. Já mu zasadím para, poslední ráno. Zandej mu to tam. Pojď. Faja. Tak, co to je, co se děje? Faja. Ty vole, dobře, jo. Peťko. Zasadil jsem poslední smrtelnou ránu do jeho tělesa. Takový zářez finálový, no super, super jsme to zvládli. No ale Fližun sice je první, ale zemřel no, těsně ty vole, sice jsme to tady zvládli, ale na ostrově zůstaneme, vole. ZX nás asi neodveze, Uber si nezavoláme. Takže nic. OK, dámy a pánové, takže to by bylo pro tohle video všechno, doufám, že se vám líbilo, pokud se vám líbilo, dejte lajčík, v popisku máte Fližunův kanál, kdo byste neviděli, kdo je zač, co je to zač, co to je za pána z Ostravy, takže my se s vámi loučíme a čusáček, hnusáček. Naschledanou, ruce líbám.